Tak, pane řidiči, já se ještě jménem zákona vyzývám k podrobení se na zkoušce na jiné návykové látky. Zkoušku máte možnost odmítnout, pakliže ji odmítete, bude na vás hladěno, jako byste byl pod vlivem. Dobrá, takže test se provádí následovně, je to jednorázový test typu drogaj 5S, vidíte balení je nějak neporušený, přesně tak, expirace do roku 2018, 11. měsíc. Tak, probíhá to následovně, já vám vezmu stěr jazyka ze strany tváře, takže si naslíníte pusu. Dobrý. Tak, vlastně je to na mě jazyk, tak. Děkuji, já vám vezmu ještě stěr ze strany tváře, tak trošku víc, odeřít ano. Já vám děkuju. Tak, po celou dobu ten test trvá 10 minut, po celou dobu bude umístěn tady za naším čelním předním sklem, můžete na něj celou dobu koukat, nikdo s ním nebude nějak manipulovat. Po těch 10 minutách já vám řeknu co a jak. Dobrá. Tak, za to pěkně na test. Já už se seznámím s tím testem. Takže test proběhl v pořádku, to vidíte tady ty tři červené liny. Ta linie, co se objevila zatím, znamená, že jste pozitivní. Jo. A to zrovna na ty opiáty. Mm. To znamená, že já vás vlastně v tuto dobu, to znamená 10 hodin 57 minut omezuju na osobní svobodě, dle paragrafu 76 stavitele trestního řádu. Mm. A vyčkáte s námi tady do příjezdu policie České republiky, ano? Ale to bude z toho, protože já jsem tady jako i dobrovolně, jako si to vyloučí, že jo? Stát se může cokoliv a je to vždycky lepší. No určitě jo. Protože když víte, že jste si nic zadal. Ne, právě jo. Dobrá. Tak jo, takže vydržte klidně, že se mě to do auta. Jo.